Výborně, dokázali jsme to. Tak se podíváme, co jsme to dovezli za zázrak, ne? Jasně. Doufám, že se to cestou nějak nepomlátilo. A sakra, pár se jich vysypalo a dotíky jsou na Maďaru. No ale není to zas tak hrozný. Tady se jedna jenom převrátila, tak ji narovnáme. A do prdele, to se mi moc nepovedlo. Co tam pro boha vyvádíš? Co, no? Malinko jsem to tady rozsypal, nic hroznýho. Hele, krabička, co pak mi asi bude. A to... Tome? Tohle mi nebudeš vězit. Co? Co je v té krabičce? Myslíš si, že to je to, co si myslím já? No jako doutníky to nevypadá. A na krystalový cukr je to zase moc velký. Řekl bych tomu, že to jsou diamanty. A není to jenom bižuterie. Víš, že ty doutníky vyměňují za zrcátka, korálky a tyhle pičoviny a to jim náhlou bylo? Tohle jsou tomu diamanty. A je jich sakra moc. Já jsem věděl, že bych Salieri jen tak neriskoval kvůli blbej důvodníků. No vypadá to, že jsi měl pravdu. Co budem dělat? Necháme si je? Cože? Myslíš, že by nám tohle prošlo? No mohli bychom říct, že jsme nějaký bedny ztratili při hodičce, nebo... Na to nemysli, ty vole, to je pěkná blbost. Proč to tam, kde jsi našel. Já chci skončit s dírou v čele. No. A co kdybychom si každý vzali jeden nebo dva? Myslíš, že víš, kolik jich tam mělo být? Pauli... OK, už je dávám zpátky. Ale co když ani Salieri vůbec neví? Myslím, že můžeme zjistit úplně jednoduše, jestli o tom ví nebo ne. Jak? Hele, sam už ho sem veze. Oťukneme si. Výborně, chlapci. Dokázali jste, co čeká vás. Zasloužená odměna. Jedna bedna se rozbila, ale to nic. Hlavně, že ty zadní jsou v pořádku. Výborně, máme ty bedny vyložit, rozdělat a doutníky dát do skladiště? Ne, ještě ne. A proč mi? Já na to někoho zavolám. Přece nejste moji skladníci, ne? Teď si běžte pěkně odpočinout, chlapci. Výborně, chlapci. Pauli, teď já se u tebe stavím a domluvíme se na tom kšeftu, okej? Okay? Ha? Tak dobře.